Ne. To byla hračka. Teď už zbývá jenom jedna dodělávka. Prosím, trochu úcty k veřejné hromadné dopravě. Ty ses vrátil. Měla jsi pravdu, Roxen. Neměl jsem odcházet. Co? Já myslel, že jsi mrtvej. Moje smrt byla značně zveličená. Takže ty jsi ten smrad, co tady řádí. Promiň. Dělal jsem, co jsem mohl. Jsem na tebe moc pyšná. Po skoku? Překvápko. On je ten pravý hrdina. Megamiso. Kam se ženeš? Třeba do vězení? Do obličeje ne, prosím. Je-li ti život milý, Titáne, tak zmizíš z Metrocity. Jasně. Na dobro.